Zdravím, tady je Pimpan.cz a vítám vás u dalšího, již třetí části této hry. A můžeme se rovnou pustit do pokračování. Protože teď už se nepamatuju, kde jsme přesně skončili v druhém díle, včera jsem nehrál teda. Včera jsem byl rád, že jsem přišel domů a hnul jsem si, protože mě tak, no, ani nebolela, ale vůbec se nemohl mluvit, protože jsem měl necitlivou celou pusu od toho zubaře. Jo, tady jsme skončili, dobrý, tak jo, jdeme na to. Tyhle, to byl nějaký rychlý, kurva, svině ruský. Mám to? Mám granát? Tenhle nemám. Tyhle, co jsem hodil tam. Ty vole. A chci tenhle granátem jak na tý zbraně, to asi nemám. Koukám ještě pětka, nebo čo nemám to bylo, ale mám ho. Moc nízko. Ještě kousek vejš. No, to možná dojebalo. Musím vám granát, budeme šetřit s tím. Ty vole. Jo, ty zmrdé ruska. Spadl mám vrtulníky, jestli se mi to nezdá. To ty nevím, jestli mi tam bylo slyšet, protože to bylo docela to hřvalo tady v části. Jdeme ten kolko tom se uhneme. Tam je ty doděláme. Dobrý. Henkem. Máme naše vidění. Ty vole. Vypni to. Nic, to budeme granátem, ale. Máme praskamirem. Jeden přeskyn druhý. Našetáme tomu zmrdovi nahoru. Ty krávo, tak to jsem mu tam vykouřil pěkně. No tak ty vole. Tak jedeme. Ještě to je. Tři ruský svině na jednom místě. Tady počítač není? Tady počítač není, dobrý. Kurva. To vím tady taky, že je to čistý, va. Byl pětku, granátem. Už nemám granát, už mám jenom tři, ty vole, musíme šetřit. To budu obcházet. Přeskočíme a je to rychlejší. A hlavně kratší. Počítač? Není. Hej, já ho netrefil! Do prdele! Nějaký pomalý. Mohli byste mi třeba poradit nějakou hru, která je jako docela... jako na vstekání. Aspoň byste uviděli, jak vypadá, když jsem na straně. Kde se tam vzal ty čuráků? Švihni ho! Ježiši, proč se tak nemá? Nemá je to pošlu někam do prdele. Vocas, debilní. Si berte tam ty, já si pohýrám tu střechu. A budeme tam lízkům granát. No, vypadá to, že to musíme najdeme.
Bouchni, bouchni, bouchni. Aha. Já myslím, že jdeme proti rusákům a tady to nejsou ty rusáci. To jsou ty zasraný svině! Mě sere, že to tam je jenom chvilku, vždycky to, když mi zabijou nějaká ta řeč, co tam mají, tak je tam jenom chvilku, si ji nestačím ani přečíst. Granát. Dáme toho zabít, dáme toho taky. Jednoduchý úkol, potřebuje všechno, co se hejbe. Provizorně granát, jestli tam přijdou. Tak to jsem nečekal, že granát má takovouhle sílu. Já vím, že tato hra to už je taková ohraná, že všichni znáte, tak možná nebudeme mít tak velkou sledovanost. No, oni celkově moje videa nemají velkou sledovanost. Ale nějak... Snad se vyhrabu někam trošku víc, než jsem teď. Tak si vezmeme tady za tu. Dám na střechu. Jo, těch, těch. Postavit konvoj. A líst go hajzlo. Máně můj nervy. Žádný straně. Tady ta zbranda se mi strašně líbí, to je úžasná. Přidám se urva, jo? Poslední. Žádný z vás nepřežije. Všichni jdete do hajzlu. Kudy, kudy, kudy? Dírou v plotě. No ty seš vocas, ty ve, to je lempl. No a ještě se mi tam vetře, ty ve. Jo, dobrý, ať mi to furt neukazuje. Já mám tam tu zbraň, ty ve... Jo! A včera, že nebylo video, tak jsem vám slíbil, že vám to nějak vynahradím. Takže... Aha, sere, ty jsi chmý. Takže až do... dotočím tohle video, tak natočím ještě jedno. Už to tady nebude jako na let's play necháme každý den jeden. Udělám na takovou, nějakou hru si ještě vyberu, kterou tu udělám. Jo, pojď to do piče. Ještě nevím, co to bude. Tank byl obklíčen a jo, aha, já musím mu bránit tak. No tak ještě tohle po mě chtějte, to jo. Já si držel mu zpátky. Tak jo, tak jdeme domů. No ty vole, tak... Vždycky projdem takhle. Každý, který usívá Akbara, tak si lehne a zůstane ležet.
so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out. Secure the western approach. To vypadá, že oni se asi stahují, že jich je tady tolik jenom. Ježíš, to jsem si vybral pěkně debilní místo, fakt. Ale ty strašně jsem obešel pěkně, dive. S tím nepočítali, to hodil hajzlu, to není moje, to je nechci. Ale co zkusit ten barák se do něj podívat. Kozou nějaký šipečky. To jsme toho viděli teda. No ty vole svině. Ty vole! No, oh, tak jsou zmrdi. Pokud budou lidé, budou i války, to jsem náhodou stihnu přečíst. Jackson, find that CPU and take it out so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out. Čuráku zasraný, jo. No, ty jsi dostal, viď. A teď se smějou zase oni. Jak já jsem to vždycky dělal, jsem se také zalesil, tak se mi... Do ten jí dostal! Taky... Co to tam je? Střeše, to je sniper, vole, proto jsem dostal tam ty dvě rány, a byl jsem... Dobrý... Dobrý... No tak si lehni... Nejde... Zůstaň. Že by to bylo všechno? Mu to pošlu na hitku, ne? Bylo mu tam prostě líznem granát, no ne? Byl po prdeli. Vidíš, že mi to nemůže bejt. Blížem tady moje chloda, dobré. To jsi mi toho napovídal, to jsem se toho rozvěděl. Tyhle jsem se asi neměl chodit. Dík. Že mu tam pošleš celou dávku, ho nezabiješ, musíš po kousíčkách. Pokud tam jako střídíš teď. Jo, aha, já bych měl asi něco zničit, že jo? No jo. Jsem na tom točí, ty vole, jak... Jo... Teď já vím. Teď mu to odbouchnu pod prdelí. A je to. Je, ty svině ještě nemají dost? Aha, tak tam to na ně asi nezabere. Granát. Co když jim tam je tomu? Tak se mu to... Bylo to plat. Tak kudy... Aaaa, já pojde pana barvu! Šmejt za kempem, že? Tím RPGčkem do hajzlu. Tak si sednu, ty vole.
Jasně. Teď jsem mu tu bochnu pod prdelí dávno. Už máme ty granáty. Tak Assassin's Creed, vole. Hop, hop, a jsem tam, vole. O, to jo, ty vole. Jo, tak kde je to letectvo? Nebo spíš vrtulník pro nás. Jo, aha, já bych tam měl asi něco hodit, že jo? Ne, tak toto nebude. Ale něco bych tam měl určitě švihnout. Ale třeba vím co? Aha. No, já jsem našel granát. Ne, nemám granát. Jo, co to co mám dělat? Místí IR světr si pokud... No ale jak? Aha! To jo, ty šmejde. Vyzniček sektor bažiny, jo. Jsme nějaký bažiny. O jo. Co teď? Hop. Tak, přesně tady mám zůstat stát. Koukat tam. Čau. Útok, ne. Squad, regroup at the tank. Let's go. Listen up. Super granáty. We don't have much time to get this tank out of here. Kouřivý jenom. Take up defensive positions around the bar. Here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hurrah. Negr. Vy nás měl obskakovat. Ty vole, jsem ještě černý z praxe, ty vole. Mě vůbec nejde umýt. Na hajzle. Myslím, že z praxe takovej rozděláděný. Dneska tam byla docela sranda. Ten je mrtvý, radši mi dej tu zbraň. Ach, kam. Bravo 6, this is base plate. AC-130 gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position. Ojo, AC-130. Je super výletadílko. Taky malinký jenom. Vůbec neubližuje. Nikomu nic neudělá. Ten si tady vysedává. Nezájem. Akorát mi hrozně sere, že sprint vydrží strašně krátkou dobu. All
Řekni mi, jak si tím okem mohl mířit, když před něho mluvíš. To jo, zase celou slávu schrámneš sám, viď? Čekejte. No, čekejte, no, jich tady... Čekaj, já ti jdu pomoct. Ty se nestřel už dřív. Jakýho dědu nechal jsem zabít. Spí. Kam spí? To asi ve vnitřní granát, co? No jo. Hele, ty šmejde. Co tam děláš? No jo. Kož dolů, jo, prý. Area clear. All right, let's keep moving. Tudy asi ne. Hej. Ule, to byl skok. Počkej, MP5. Nechám si tyhle. Bych se měl taky lehnout, co? Nepovídej fakt. A teď ho vidíš, prosím tě, leď, tady nikdo není. No už vím, jak by mě takhle neviděl. Už mají dva, to má odevřený. No tak mě schoď, vole. Tak na 6 hodinách. Odhádni, tam u doma. Ojo, spadníš mi jde. O. Co jste to za vojáky, když se ani na vaně neudržíte, bude. Tak ale kurva otvírej, protože to je to, je fakt zlý. Jelej, demente, já jdu první. Tady nikdo není. Jo. Je jich tam hodně. To vypadá jak aláhovci s Rusama vést dohromady. Kam běžíš? Kam běžíš? Smachroval. No ty to nezvládneš, hochu. Tak jsem asi mrtvej. Trošičku. Tak inteligence mi tam, on tam vběhne jejich a pak tam tebe střísnu flashback, jo. Já prosím, že tady nikdo není. Splašíš zbytečně. Hele, počítač. Nepřátelské bungry, se nevím, k čemu to sbírám, když pak stejně mi to k ničemu nepomůže. A se vás obejdu, zmrdy. Vole. Bůh o mě věděl. Počkej, ty čuráku. Á, hajzle, žer. Staneš granátem, vole. Tak tady ne.
A je, bez toho. To zvládnem. No lež. Granáta ne, ty vole, teď nebyl zas tak blízko. Kurva. No tak si ji podívat, jestli někdo v rohu schovaný, že jo? Někdo tam mohli být. Si uhnu těm psům, aby po mě nešli. Čuráku ve psí. Aj. Jo. Stay sharp. Taky na to uděláme. Vy nešli na mě. Tady schovám. Jedeme bodu, ještě tam jeden čoko. Dobrý. Per. Tyvo, to pěkně svištěla. Nažer se, hajzle. Žer. Jak neví. Přesně vedle tebe byl, no. Prdele, nejsou náboje. Bez munice se těžko bojuje. Tak. Budem šetřit. Jo, budem šetřit. To jo, vole, už to lítá všude. Prdele. Zakempím tady. Čokl. Dobrý, to nejde po mně. Gumový medvíce. To je žrádlo. Ty vole. Pár nábojů. Počítač? Počítač ne. Tak se nechám zabít, protože to nemá cenu. Pokračuju, pokračujem. No co říkáš? Sedí vrtulník. Jo. Jo, přitom to házel úplně na druhou stranu, ale hodí to sem. Kudy, vole?
prdele už. Mě to fakt kurva sere. No jsme se dostali docela daleko. Aspoň nějaká pozitivní zpráva. Jo, počkej, tam ne, tam jich hodně. Ale nemám náboje. Já jsem si tam měl vzít nějakou zbraň. Jo, toto jsem se fakt trefil, to byl úplně úžasný hod. Granátem. Cipni. Jo, to byla ukázková rana. Přesun. Hele, něco mi cvaklo. No jo, konečně zbraň. Jíbete čumě dvě, už mám náboje. To se chvilku, než mi dojdou. Ty vole, ty nám dávaj. Věr, hajzle. Kráku. No jo, to čumíš, viď, vole. Spí. Dá se granát, vzdálit. Teď mu ho tam hodit zpátky, dokud nic neví. To je další náboje. A jo. Jsme se před barákem. No, uvidíme, jak to bude vypadat. No jo, no jo, no jo. Tyve, hlavně, že tam proběhne. Joha, to nebyl náš. Jo, to je viď. A jdu si na ten vrtulník něčím. Ale... Jo, ještě já jsem si postaral o ten vrtulník. Tak jo, počkej, co si vezmeme tohle. Tak pojď ty šmejde, vole. Tomu už neutečeš. Ojeje. Dělej, než je dopije.
Jo, teď ji dostal, ještě jednou. Jestli bych chtít. Co nechce? Ne, to já taky nechci. Čili byla zbraň. Co to bylo? Já nemám to zbraň? Jo, mám zbraň. Bravo 6, be advised that AC-130 is entering your airspace at this time. Out. Konečně ta AC-130, kde by mohla být. Warhammer standing by. Heard you could use some help down there. Call the shot. Warhammer, fire mission, danger close. Enemy armor and infantry, 100 meters to the southwest of our location. Over. Copy, coming down. A je to tam. A druhá, a třetí, a čtvrtá. No jo, jo, jen jim dejte, vole. Co budíš vidět, no máš to ve tě do ní, vole, sér na ně, jsou to rusáci. Kam jste nechali projít tam, ty vole? Nic nebude, vole. Přijde okrát do kasáren, pošli reálové a zase podám spolu znova. Pak tě může zabít, vole. No, neviď. Přemýšlíš, vole, jak... A my. Vím, jestli bychom měli za sebou. A jak si dáme ještě jednou. Za to, že jsem včera nenatočil. AC-130. Poskytni AC-130 podporu podané pro přátelské pozemní SAS jednotky. Roger that, we're there. Start talking. You are not authorized to level the church. Do not fire directly on the church. Got a vehicle moving now. Go on, vidím. One of the vehicles is moving right now. Personnel coming out of the church. We have armed personnel approaching from the church. Request permission to engage. Kostel, jak mám tím, jo, dáme kostel. You are clear to engage the moving vehicle. Jaký šmíde. Lísk tý tam, hajzle, nažer se. Jsou naši. Našim tam, jo, to je to, jsou naši, ten tam blikají ty. Čudliky. A jo, jí. No jo, ty, ty dostaví. Jdi se vyspat. Je těch hajzlů jak much? No, to je lepší takhle. Počka, počka, to byly moji. Ty vole. To jsem si nějak nevšiml. Ještě tamhle, tam je přejedou ty šmejdi, nek jenom... Už se skempnem tam, proč nemůžu? Už dávno o nich víte. Nabít další. To je zbraň tohle. Tamhle islámisti zkusí zabrat Evropu, ale Amerika pošle tohleto a bude. Budou mi poprdeli. No stačí Apači. Ježiš, to je prdel, ty vole, jak neví, kde jsem. No, oni vědí, kde jsem, je bombarduje vzduchu, vole. Tak jsem to zase mrdnul do svých, naštěstí nikdo nechcíp. My jsme nalezli v kostele,
Doktor. Set scan range. Aha. To jste mi dali vidět brzo. Zase k odsaz mluvím se čeká. Já už někdo chci kosit. Nikam. Ještě to tu zbraň. Můžu to palit jenom takhle po dávkách. Ne, naprv, lepší jsou granáty. Kam běžíš? Zaprdlí ti to bochlové. Jo, to jsou naši. No, odpálíme to auto. Tohle taky, tohle taky. Žádný výbuchy. No, ty už nejde. Kam jdeš? Spát jdeš, vole. To je granát, ty vole, dáš jednu a... To je tak drzej, vole, že se ještě ve... ...spadne na zem, vole. No, teď dostal headu, vole. Šmejt. Hej. Jste ještě pěkně do křížku. Jsi můj. A vím, že mám dobrý... Nebudu trefný, dělal jsem. No jo. Já jsi vyšel z lesa ven, vole. A houby nenašel. Se na to vezme tohle, tam jich zase vyběhne hodně. Kam ty jdeš? Jo, to byl civilista. Ty vole. Which one's the curved road? Over. Fire control. Do you see the water tower? Over.
TV, confirm you see the water tower. You talking about the water tower near the intersection? Roger, that's the one. And next to that water tower is a curved road. Do you see that? Roger. Jo, tenhle medvídek byl banánový. Next village. No dobrý. Should be able to see another water tower in the village further down that road. We're having a bit of trouble acquiring the village. How far up the road is it? Approximately, hang on. It's about two clicks along the curved road going away from the highway. Yeah, roger that. We're banking towards the village. Stand by to engage ground targets. We got hostiles set up along the curved road. Hostiles preparing to ambush along the curved road. They're partially concealed by the trees. Whoa! Someone just fired an RPG! Roger that. Crew, go ahead and take out everything in that village. Armored vehicle right there. No, ty šíra poslal šikovněnu, toho zabila. A nic nebude. S BVPčka máte sračku? Nemáte? Tak já vám tu sračku z něho udělám. Chce si schodit? Já se nemůžu, jak to koukám. Vždyť jsem to netrefil, to šlo úplně někam do prdele mimo ne. Je to BVPčko, jde sami ty garáže, vole. Mě tam lísknout, ne, tu je jednu. Oj, druhou. Taký baráček, tak nějak zničíme. Byl osamocený stejně, by se tam všichni báli. Máme někde nějakého šmejda. Aha, ne, mezi ty kontejnery, to tam nalít. Šmejdu, no ten šel, ty vole. Kam zdráš? Za prdelí to máš. Teď nevíš kam vyjít, no. A teď to máš tečně před sebou. Ne, ty kontejnery, vole. Ježíš, ty vole, ty jsou tak debilní. Debilní, vole. No jo, viď. Počkej, já ti tam... A, nažer se. Ale čumíš, viď. Hej, kde jsou? Hamle běhaj. To trošku má efekt války. Tak asi už bych měl si mlátit, jo?
Helikopters? Kde jsou? Já chci vidět. Jo, to jsou činoky, tak ty jsou pro nás. Takže ten efekt v obrovského výbuchu. Jak atomovka. Tak už vez do toho vrtulníku, prosím tě. Ještě rozbijem. Autíčko. A zničíme ještě nějaký baráček, jestli to půjde. Tak a je to. Dobrý, máme za sebou tři mise a zároveň ukončený třetí díl, takže se budu na vás těšit už čtvrtýho dílu. Dejte like, zanechte nějaký ty pocity v komentech, pak dejte odběr, pokud na to koukáte, a za chvilku se můžete těšit, ještě vyberu tady nějakou tu hru jako bonus a můžete se teda těšit ještě dneska na jedno video. Tak jo, tak zatím čau.